Dovolte mi, abych vás pozval na výstavu Měnící se svět, kterou pro vás otevíráme v Muzeu východních Čech v Hradci Králové již tento pátek, 17. června, a bude otevřena až do 12. listopadu příštího roku, tedy 2023. Výstava se zaobírá obdobím posledních lovců a zároveň prvních zemědělců na našem území, zejména pak ve vztahu k regionu východních Čech. Kromě východočeských nálezů se můžete přijít podívat na archeologické artefakty pocházející právě z období přelomu loveckého a zemědělského způsobu života, které máme zapůjčeny z různých institucí v rámci České republiky a které svým původem pochází například z oblasti Balkánského poloostrova anebo Předního východu. Jedním z hlavních lákadel na výstavě je nález takzvaného sovětického prasátka, tedy keramické figurky, patrně tedy prasete. Jehož stáří se pohybuje v rozmezí více než 6000 let, které bylo objeveno v Sověticích a je jediným takovýmto nálezem svého druhu na území východních Čech.